Hráč s jménem Kenny54v2, pokud se nepletu, mě poprosil na TikToku, abych mu ohodnotil jeho skyblock. Takže mu dáme semka do bedny jeden Ether klíč a mrknem, co tady má. Chápu asi správně, chápu asi správně, že tohle má nějakou farmu na vitry nebo něco takového, anebo prostě jako nějakou farmičku, netuším úplně přesně. Tady má na flex emeraldové bloky s cobblestonem, což ku podivu nevypadá až tak zle, ale jo, nechme tak. Tady má borca, co drží deku na zakrytí asi. Tady má právě nějaké rozdělení věci, aby v tom měl pořádek, nějaký vzácný věci má. Tady má svoji mini vilu, ve které nic moc není, dobře. A jinak to je tak nějak jako vše, ještě tady. Hele, tohle je pěkný, jo. Tady tenhle meč, jako Nether portál, je moc pěkný, to jsem povedl až na ten spodek, ten by to chtěl trošku vyladit ještě. Plus tady má takového rytíře na červeným kobercu. Pěkný to tady máš.